Hoši, vyhráváme 1-0. Víď, Miky, vyhráváme 1-0. Yes. Ne. Vyhráváme 1-0. Tak mi to ukáž. Můžu mluvit? Máme tady chálec. On furt musí všechno natáčet. No jo, chci udělat video z toho utkání. Vedeme 2-0, tak to se musí oslavit klobásou. Máme to tam. Woo! Takže hoši, my teď jdeme domů, já jsem totálně zničený, více gra, jsem totálně zničený. Jo, jsem, já jsem hrál fotbal. To pití nenechal. No, nech si ho. Tady držím pití a my jdem domů. Neseme bramburky. Neseme chipsy a já tenhle speciál budu vydávat, tenhle kratičkej. Něco jako speciál za 115 odběratelů. Tak jo, pokud se vám to bude. Speciál bude. Jo. Musím tam nahazit tak 200, no. 130. Tak jo, loučíme se s vámi a čus! Až mýmu brachu na dáte 200, začnu natáčet. Velký challenge, hoši, dávejte 200 odběratelů, ať se Segra vrátí na YouTube. Čus!